Zdárec lidi, moje jméno je Gingin a vítám vás u dalšího dílu na hru Assassin's Creed Syndicate, samozřejmě. Dneska budeme rovnou, co je, nepozorovaně zabijte posla, jo? OK, jdeme na to. Nepozorovaně zabijeme posla, který z nich to je? Ten jsou tady dva. Chtěl jsem začít něčím trošku jiným, ale když tady vidíme, tak nepozorovaně zabijeme posla, no. Tak, Zdárec. Jsi nepozorovaně zabitej, ty píčo. Doufám, že ti to stačilo takhle. Co jsem za to dostal? Hovno jsem za to dostal. Nebo jsem si toho nevšimnul. Každopádně budeme dneska pokračovat rovnou v dalším úkolu, který tady máme na mapce. A to máme dopadnout drošťáka. Takže jdeme dopadnout drošťáka. Tak, do piči vás tady je, lidi. No, tady máme tady naše... Naše ruksy, vole, jak už tady držkou, vole, po něm. Jak už tady, vole, držkou po nich, tak, ty pičko, jsi mrtvá totálně, tady máš, vole, jak se vám to líbilo, co, dobrá, ne, dobrá jsem, vole. Nejlepší, kurva. Tak, tady bych potřeboval vylízt někam nahoru, ty vole, trošku. Lezem, vole, po železe. Dám pokoj, než tam vleze. Tak. Dobré. Kurva, vole, tady je děura zase. Tady nic není. Do piči, vole, jak tady mám lozit. No. Hop. No, takhle jsem úplně nechtěl teda, ale tak dobře, no. Nevadí, já nejsem v tom piči, co tady padáš, vole. Já si prdela, někam nemůžu vylíst. No. Bych prosil, vole. Krávo. Eevee, vole. Jump. No, na komín, vole, tam je to totiž nejlepší, že jo, na komíně. Ty vole, zase nemůžu. To mě poser. Jump. Oni vám tady normálně nedovolej rozbít si hubu, ty vole, prostě se zastaví na místě a... Darec, dál nejdeš ty zmrdě. Jsou zvuky, ty vole. Já bych to teda nedokázal ani s těma zvukama, jo, ale tak... A je vycvičený asasín, aby to měla umět, ty vole, úplně sama krásně všechno. No, pěkný, vole. Ahoj. Jo, to bude ten hajzlá, co nás okrad, že jo? O co? Jasně. Lokomotivčák, ty vole. Co ty malý zmrdé, vole? Nice to meet you both at last. This is Babylon Alley. Here we make it our business to know the streets and provide children with the opportunity to control their own destinies. Clara, Mr. Green said we might be able to help one another. In exchange for our services, we ask a small favor. Well, why not? You seem to have taken most of my money. Why not take a small favor too? There are several factories about the city that are powered almost entirely by child labor. Those children work long hours with little pay, and most are not permitted even to leave the factory grounds. They suffer terribly. I need you to save them. A small favor. In return, we offer you intelligence, something you clearly need. Hold on a minute. I'm late for an appointment. What are these terms? We accept. Fuj, ty vole. Kundo, vole, pěstí bych jídal, ty vole. Hej, vole, mám věci na starosti. Házet kameny do rohu, ty vole. Do píči zasraný děti. Takže co, takže to tady máme, vole. Dostaňte se ke skladišti, výborně. Dovednosti, jak se to dělalo? Tabem? Ne. Escapem? Tady, jasný. Kolik jich máme, jenom jednu, jo? To je trapný. Tak, co pak to tady máme za ty dovednůstky? Čas na ztrácení, vole, série, OK, to chápu, co tohle? Za dvě, srát na to, za dvě. To ne, za dvě. Takže mě tady nutí tohle, jo? Přeotevírání zamčených truhel. A dobrý, koupíme tohle. Teď budeme určitě otvírat zamčený truhly, jak se tak znám. Tak, dobrý, už nemáme nic. Fajn, jdeme na to. Vyběhnu tady, to by byla prdel, ty vole, fakt že jo? Tady nic není a ona tam vylaze, no má úplně v pohodě prostě. A
Pak přijdu před nějakou ty vole 10metrovou děuru, ale tam není schopná nic, ty vole. Kráva, třeba jako tady, ty vole, že by to tady nějak přeskočila, ne, to ne. Tak, tady slezem dolů. Tak, dobrý. Nenápadně, hlavně nenápadně. Hm? Ty vole, vás tady je. Pracujte, vole, jsme pozadu, vy zmrdi, vole, koukejte makat. OK. Nespouštějte poplach. Je tady jakoby... je tady ještě bonus. Že zkusíme nespustit poplach, zkusíme být velice nenápadní. Pššt. Smrde. To je někde nějaký další. Tohle se mi líbí takhle, když vidíme. Identifikovat. Co se zač? Vůdce, vole. No, tajně zabijte velitele oblasti, jasný, vole, to jsem pochopil. Jo, osvoboďte děti, vole. No, aby šlo. Hej, tamhle je čurák, tady, jasný. Jasný. Takže když tady si počkáme, bychom ho mohli zabít takhle ze zhora možná. Třeba. Když to asi těžko, že jo, tadyhle je čurák. Takhle schovaný. Jak tady tomu píčusovi? Nic, zkusíme to takhle tady. Zmrdí, vole. Tohle kunda, vole, ta mě málem viděla, co? Ticho, vole, musíme být nenápadný, kurva. Jak nenápadně tady tu krávu sejmout, ty vole. Tady jsem tady vidět, co tenhle ten kundin, vole. Jdeme. Pššt. Haha, zmrde. Aha, dobrý. Fajne. Tak a popravím tě zezadu, ty píčo. Hele. Tady máš ty čůzo, vole. Co to bylo? Ten dělá... Ty jdeš dělat poplach, nebo co? Kam zdrhá, čurák? Já nevím, ale doufám, jako, že nejde dělat nějaký poplachy. Není možný, že to viděl, ty vole. Musíme být tajný, vole. Říkám, nenápadný tady musíme být, vole, kurva. Tak, jo, počkej, já jsem ty děti nahoře neosvobodil. OK, v tom případě pardon. Pardon, říkám, sorry. Tak, vy malý zmrdi, vole. No. Tak, to bychom měli. Tak, co ten čurák tamhle, ty vole, ten tam stojí tamhle, takže co když já ho tady oběhnu takhle? Pšt. Hele. Mrdé, vole! Jste volný, dětičky, volný, vole, kurva. Tak, teďka bych mohl skočit po tomhle zmrdovi, že jo? Jo. Johoho. Dětičky jsou osvobozený a jdeme zabít tohohle zmrda posledního. Aha, tak toho už asi nezabiju, ať jsme to udělali. Jasný, vole, jak už to tady ničej, vole. Pohoda. Dobré. Jsme to všechno zmáknuli pěkně. Easy, vole. Easy. Osvobození dokončeno, krásná práce. Tak a tu poslední bychom si mohli dát, jo, tu poslední bychom si mohli dát za našeho mrdače, veškerýho milovníka, tady toho mistra čuráctva, C-čkem se přehazovali, že jo, ne, takhle a C-čkem, jo, za našeho tady borca, a tohle jsem chtěl, dovednosti, páč, ten má zase mraky dovedností,
Jo, to musím za každýho takhle, speciálně, jasně. Bych měl dělat trošku jinak teda v tom případě. Orlí pohled dvojku potřebuju taky, jako bez toho se asi neobejdu. Peníze se mi líbí taky. No a tady, já nevím, no, jestli udělám tady z toho borce spíš takový jako válečníka z ní, že by se schovávala, nevím. Vraždy budou vydávat menší hluk. První úder. Co je tohle? Orlí pohled 3. Směr pohledu nepřátel, výborně. Co chce tohle? Tak tady s tím budeme tajnější, s ní budeme víc jakoby... S ní budeme víc zabíjet. Jo, automaticky chci vybrat určitě taky, to mě nebaví sbírat. Tak, dobré, to bychom měli. Tak a běžíme. 270 metrů, ty vole, no, to se projdu. Ty píčo. Hop! Hop, s dovolením. Bych si tady jako dovolil, tak díky. Tady na cviču píčoviny, a obchodník, srát na obchodníka. Hopsa, bazár! Tady běhám, vole. Fundy, vole. Ještě to tady nemám v oku, musím říct, celkové to město, je to takový pro mě zatím celkem zmatený. Tak, to vůbec neva. Ještě, že můžeme běhat úplně jako mordy rychle. Tak, co když si najmu vás, vole? Rux, vole, za mnou! Kurva, pojďte, vy si pak umíte skákat taky. No, tak. Takhle prej ne. Tak. Já bych prosil... Díky. Prosil bych dolů, jsem chtěl říct. Tak. Jdeme dál. A moment, já tady vidím nějakou truhlu. O, věcičky. Hedvábí, kov, penízky, výborně. Píčovinky. Hop. A chadětku, vole, tady vyklízím, vole. Tady máš, vole, ty chceš bojovat, jo? Já nevím. Jinak to X-ko, jak tam bylo bojovat, to je na ty moje ruxy, aby zautočili. Jako klasika dřív. Jo, to tady jako... Ty vole, cože, takový skoky, to si děláš, prdel. Co, vy jste pode mnou někde? To víte, že jo. Jsou tam, že jo. Koukaj. Hop, hop. Jo, yeah, dobrý. Dá se mi, že tady ten umí líp skákat. A nebo máme lepší tady podmínky pro to. No dobře, jako kdybych nic neřekl do piči, vole, už zase nechce taky skákat. Ty vole. Hop. Ještě, že je to tady tak pěkně udělaný, ty jo. Tady dá skákat vůbec. Jump, hodně dobrý. Tady většinu času se budem přemístěvat z místa na místo, ty píčo, to byl skok jako prase. Jo, tady to nedáš, co? To potřebuješ tady, vole, nějaký. Nevím, co to je. Každopádně, tady to skočit, ty vole, respekt. No, vypadá to, že i ta jedna zasraná čtvrť bude docela veliká. Dobré. Jak už tady jezdí, vole, borcí. Zdárec. Co? Co jsi to řekl? Tady máš, vole, kundo. A ti dám. Tak, díky. Díky za kočárek. Jedem! Zrychlej, píčo! Ne, zasraný policajti, jedem! Jo, ty vole, vždyť jsme na místě, kurva, vylez ven. To jsem si ho mohl vzít dřív teda, kočárek. Píči, policajti! Policajti! Zdrej! Zdrej, vole, kurva! Dobrý, jsme nenápadný. Se mi zdá, že s policajtama se ale poradili. Mí milí ruxové. Pohoda. Policajti nejsou. Tak. Tady se trošku porozhlédnem. Ty vole, vás tady je. Kdo mě tady jako odhalil? Kdo jste mě tady odhalili?
Nevím, každopádně tady s tím byste mohli klidně bojovat. Jo, policajti mě odhalili. Jasný. Chápu. Tak, zabijte cíl bednou s dynamitem. Se podíváme, co se jí záč nejdřív. Takhle, identifikovat. Co si záč, ty vole, Harold Drake, vole. Bednou s dynamitem úplně nevím, ty vole, žádnou tady nevidím, je možný, že to je nějaká schovaná teda. Kudy se tady dá vlíz dovnitř, vole? Oni nechtějí bojovat, vole, vůbec. Je tady někde nějaká kurva, vole, díra nebo něco takovýho? Nevím. Zkusím to odsaď. Bojujte s ním, vole. Jo, dobrý. Haha. Ty vole, po něm. Easy. Easy work, vole. Tady se vmísím do davu. Nenápadně, že jo? Vstupujete na území mizeru, vole. Si myslím, že nebude problém. Kurva, tohle jsem asi neměl, co? A, dobrý, dobrý, dobrý. Nenápadně, vole, kurva. Co tady střílíš, ty píčo? Říkám nenápadně. A je po ní. Seru na to. Co jsi to řekl, vole, velká... Velká chyba, jo, vole. To úplně nevím, vole. Já si myslím, že já tady vlezu někam a... Prostě tě kuchnu, vole, zmrde. Seru na dynamit. Tady máš, píčo. By jsme měli. Každopádně je mrtvej. A ještě tady sejmem ostatní, protože proč kurva ne, vole. A. Ještě tady nějaký píčus. Nenápadně, nenápadně. Hoho. Vůbec netušej, že jo. Sorry, já si tady jdu koupit mrkev, vole, akorát. Co to tady, to je dynamit, jo? Už zapálíme. To by mohlo bouchnout, co? Asi jo, no. Sorry, ale tam to vybouchne. A to, já tomu pomůžu. Ohohoho. Jo, tak to se mohu udělat dynamitem, píča, vole. Klidně. Otevírání zámku nemáme, jo. Ty vole. Jak se z toho posral. Mě vidíš, co? Dobře, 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 vole. No, tak. Co uděláš? Píčo, vole, neschopná. No. Tak a tady máš. Kombíčka. 17 kombinace, hodně dobrý. Tak ho tady vykrademe, píču. Tak a mám uniknout z oblasti, to nebude problém. Jenom jsem to tady chtěl malinko vybrat. Tady si kopnu do truhličky, to vždycky pomáhá. A tudy už to umím, hele, tady. Tady jsou lokomotivy, tudy se krásně ujíždí. Tady jsme přijeli, že jo, tudy. Tak zdrhej, zdrhej, zdrhej. Jsme pryč? Good. Dobře, no, nedostanu větší odměnu, no, tak na to mrdám. Seru na to. Jak to vypadá? Momentálně by tadyhle ta část Londýna měla být naše. To víš, že jo, Rux, dárec. Válka gangů, jo. Nebo tohle jsme my, nebo nejsme to my, nebo co to je? Co je tohle? Válka gangů. Asi jo, no. Nicméně na válku gangů si myslím, že půjdeme s naší cipkou. Jo. A jdem na to. 400 metrů, ty vole. Potřebuju tady někdy nějakou drožku, lidi. Ale jakože jo. Hop. Dobrý den. Co jsi to řekla?
Vůbec netušila, vole. Totálně jsem s ní vyjebal. Můžu si vzít váš, vole. Děkuji. Tak, paráda. A jdem. Pozor lidi. Já projíždím. Tak. Takhle se tady bude asi jezdit, si říkám. Pojďte, najímám si vás, vole, jedem. Hezky v klídku, hezky v klídku. Uděláme si tady projížďku nádhernou. Takhle jako, nenápadně. Zmrdi v červeným, vole. Ty mohli sejmout. Piči, vole, jeďte, kurva. Prdele, já nejsem vůbec žádný řidič. Kurva, uhněte. Dobrý. Asi najmu. Pojďte se mnou. Tak tady na nás čeká tady ten náš, vole, kaky přítel. Ahoj. Jdeme na válku genku, jo. There you are. All that stands between you and Whitechapel is the villain controlling the borough. Kaelok has demanded you settle the claim for territory in a gang fight. His loss? Yeah. I'm sure you can put this to better use than I can. Oh, what's this? Kukne, že jo? Jasně. Hodně dobrý. Hodně dobrý. Paráda, takže máme teďka už tady tu zbraničku pěknou. A když ta hůl je dobrá taky, co mám já, jako musím říct. Akorát. Na vašich úrovních si můžete vybavovat lepšími zbraněmi doplňky oděvy. Menu inventáře F2. Jasně. Tak, tohle by se mi líbilo, tu hůl nějak pěkně. Potuniti. Mám na to? Smrtící účinek, útok. Ty vole. Meč holy s měděným kladivem, ty jo. Tady na to, jo, tady to nemůžu, úroveň 7, jasný, chápu. A tohle bych mohl. Můžu koupit. Díky. Je lepší mečička. Teda mečiček lepší. Úroveň 3, 2, 3, hovno úroveň. Takže můžeme tady tu. Jasný. To je tohle, vole. Boxery, jo. Když máte boxer. Smrtící účinek minus 2, jo. Ty vole, ty boxery vypadají hodně, hodně špatně. Hoj. Získat herní měnu, ne, děkuji, ty vole. Mr. Rexford Kaelok has agreed to your terms and waits for you at the Whitechapel train station. He's bet his train on the fight. F2, pamatujte si to. Zbraně. Tak. Počkej, to je všechno možný, koukám. Hodně dobrý, a jdeme na to. Zmrdi. Fuj na vás, vole. Typni, ty vole, jako probodla, rozřízla. Zastřel tu píču. Dobře, zlikvidovali jsme všechny. Easy, vole. Já jsem chtěl tu svoji hůlku, pokud možno. Tady jste, jo. Mám jako naskočit na vlak, nebo co? Asi jo, no. Takhle ne, ty vole, já jsem zapomněl, jak se... Tohle bych docela jako, ty vole... Haha, chcípni, ty píčo! Já bych radši, ty vole, tu svoji hůl, vole, jenom nevím jak. Nicméně, ty vole, dobrý. Prorazím tě, ty kundo, tady máš do koulí, vole, hajzle. Haha. Prorazit? Dárec, koule, vole, pryč. Zničit, zabít, vole. Ahoj. Pozdravuj, píčo.
dole pod vlakem. Jo. Tak. No, jak se ti líbí tohle, vole? A hovno, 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 vole, zabil. Ty čuráku, vole, zasranej. A jí máš koule, vole, pryč. Hajzle. Tak, děkuji. Zase pro jistotu prorazíme koule. Protože koule není nikdy dost, vole, co se týče mlácení do koulí. Je to chláp, ten to potřebuje. Tak tady máš. Je po něm, jo? Hodně dobrý. Co to tady ztratil? Oh well, at least we have a train now. It's not all bad. Máme pěkný vlak, bych řekl. No, to by mě zajímalo, jak se přehazují ty zbraně, jestli kolečkem, tyva, nebo kvéčkem, nevím teďka. Nevzpomenu si. A je po něm, že jo? A? Přidejte se nebo zemřete, vole. Dost dobrý. Vítejte, vole, v Rooksech. Výborně. Každý rád někde, někam zapadá, patří. Málo kdo rád vybočuje. Kaylock? He's left the station. Mel! Hello, fancy pants. And who might you I'm Evie Fry, and this is my brother, Jacob Fry. Pleased to meet you. I'm Agnes McBean. A delight. I thought I was getting a promotion. I suppose I'm out of work now. Come work for us instead. I won't bail your heat. You pay better than scraps? Oh, I'm sure we can at least match that. Then may I present to you Agnes and Bertha, lady and locomotive, at your service. I'll be in the next car. A hideout on the rails? What an excellent idea. Yes, it all worked out rather well. Now, I would like to follow up a lead on... Jacob? This is the time. Is this serious? I'm not doing anything until this gets fixed. I believe I know someone who can help with that. I knew you would, Greeny. Greeníčku, vole. Bude mít pěkný hák, tyve, to se těším. Možná proto je to takhle postavený, že je potřeba skákat na tohle, protože potřebujeme prostě ten zasraný hák, že jo. Tak, tady si máme promluvit s tou krávou a tady musím vyzjistit, jestli je to na kolečku. Není. Já nemůžu totiž takhle tady asi to, jo. Můžu vylíst z toho zasraného vlaku, ty vole! Asi mě to nepustí zatím. Dobrý, promluvíme si. You know, a mite of money goes a mickle bit in this city. Think of the power of good you can do with the purse you bring. Chápu. Provést interakci. You talk of a store in London. Well, now's your chance. That there map shows who to speak to. Old friends, if you will. Mapička. Vůdce gangu, insider, švindlíř. Tak co je tohle? Si můžu kupovat, jo? Jasný, můžu lékárničky. Chápu. Obchod s léky. Výborně, lékárničky se hodí. Píčoviny, se podíváme, co to je, vůdce gangu. Bojový výcvik, jasně, na pátém levelu hned. Nakupte kočáry pro svoje věže, skvělý.
Ve vašem gangu se nyní vyskytuje archetyp hlídače. Hlídači používají své palné zbraně častěji než ostatní archetypy. Sabotáž. No, jasně, mizerové budou mít menší výdrž kočáru. Skvělý. 50 vole kůží, ty krávo. To je docela drahý ty věci. Nicméně úplně si myslím, že by se mi hodili některý tadyhle ty vylepšeníčka. Třeba jako tohle. Já si dám asi vůdce gengu, aby ten gang náš byl fakt jako silnej. Co je tohle? Archetype prváče. Budeme potřebovat mordy peněz, lidi se obávám, ty jo, tadyhle v té hře. A už nemám košky. Co je tady? Popularitu bručounů v ulicích více těch favoritů, jasný. Nejlepšími zloději, když s nimi promluvíte, poskytnu vám lepší kořist. To si dáme. Aby mi vrátili to, co nám ukradli, ty malí čuráci. Jo, přimouří oko. Ale. Uplatky, jo. Jméno Fres, nepřátelé strach mizrové s vámi nebudou na věcí pouštět do konfliktu. Vážně, jo. Když to si nejsem jistý, jestli chci tady to. Necháme tak. To mám koupený, tak co dál? Můžu vystoupit. Teďka už mě pustí, ty vole čuráci. Teďka už mě pustí, buzeranti, ty vole, to není možné. To bych se postral. No, toť se kolečko, kurva. Já se napiju. Vždycky, když se napiju, jak se to načte. Kurva, říkám. Ale. Mistr, tak my jsme tady, jo. Ty vole, to jsme docela daleko od sebe, kurva. Tady už jako na nás nic nečeká, nebo co? Co, kurva? Svoboda tisku, výborně. Odjíždí mi vlak! Kurva! Skvělý, takže to jako nemůžu takhle, jo? Jo, tady tím kolečkem si přehazuju jenom nůž a pistoli. Ale jako zbraně jako takový, ty vole, prosím, nějaký. Bych rád. Cčko, ne, inventáře, tak, nebo to je tady. Zbraně, vole. Já bych se rád vybavil tou svojí holí, vole, výbornou. A, úroveň 3, to mám kterou? Mám. Ty vole, kterou já to mám? Teďka nepamatuju, která to je, jestli tadle to nebyla, to byla myslím tadle. Omráčení, útok. Jo, jasně, jakože tadyhle se to ubírá takhle a tady ta hůl je slabší, jakoby. Nicméně hůl se mi líbí víc, jako úplně upřímně. Takže se asi vybavíme tady to. Tak, jo. Teďka, kdybych si dával tohle, tak má menší omráčení a zase má smrtící účinek větší. Každopádně ten holomeč se mi líbí mnohem víc. Dobrá, tak už víme jak na to. Každopádně lidi, já doufám, že se vám tady ten díl líbil, pokud jste se aspoň trochu bavili. Určitě můžete napsat nějaký komentář, například nějaký poznatky, který si máte sami tady z té hry a tohle, jak se vám to líbí a tak. Napište třeba klidně i, co bych si měl dávat pozor, nebo na co se soustředit, mrknout, třeba by mě něco neuniklo. Protože takový věci já dělám docela často. Nebo například, co by bylo dobrý jako tunit ohledně toho gengu a takhle. Jestli se vám video líbilo, klidně můžete dát like a nastavit si odběr. Dobré, hele, tak jo, já se na vás budu těšit příště, zatím si mějte krásně a čau. Co mi tady budeš poručit? Ty kundo, ty vole. Pojď, Bůčku, běhej, vole. Běhej, Bůčku. Ale nebo tě, ty vole, až tě chytím, tak tě s ním, kámo. Udíkej. Nasrad, vypíči, vole. Prdele. Triple kill, vykundy.